Jdu píši, jak jdem hrát, Kučera. Nefoť ty kundy, ale vyfoť mě, ne, ty vole. Jestli to zase natáčíš, to se mi stává pořád. Ty jsi idiot, ty vole, Formič, ty jsi hrozný idiot, ty vole. Ty vole, nepočí, vole. Ty idiot, ty vole. Co to máš na sobě? A na konci je Monika, která byla kapitánka. Ta jediná Myslím si, že se nechtějí vyfotit, Halič. Moňo. Jo, jasný. Ale už ty vole. Krece. Vrať mi mobil, Vrať mi mobil. Počkej, natáčíš nebo točíš? On nechce hrát moji hru. Dělej. Jakou? Tak co mám dělat? Bude dělat takhle. Já bych chtěl. Pane, vyplázně jazyk. Vyplásni ho na mě, ať ho vyplásni na mě. Ne. Počkej, ty na mě nechceš vyplásni jazyk. Ty nechci tančit. Já budu tancovat. Jenže... No, super, podíváme se. Chceme vidět nulky, nebo chceme vidět minus dvojky? Ale to mi tancuje, ty vole. To znáš, viď? Já tancuju normálně. Ale, Formič, já budu Zanko! Zanko! Jako já, Beužička. Víš, použák nebyla. Hele, Formič. Já bych chtěl, že dostat třeba nějaký medaily, ale to bych neudělal. Nevím, tam jsou ty tyče, vidím. Rubej, pojď sem. V programu bylo Mist Nážil. Come on, vole. Ať nás to neví. Já vem si flašku, to je za mě. Ty mi taky může. Pojďme. Anet, pojď. Marek je nebyl. Já si spadnu takhle. Ty vole, jo! Pojď. Nejdu bychom tady všichni. No, nejdu dobře. Ale máme tě už do nebe. Ty nohy by tam chtěly docela být, že jsou dole. Ještě pojď dozadu, pojď ještě dozadu. Já jsem studoval grafickou, já ti řeknu, jak to má být. Aha, tomu rozumím. Vy nemáš veru, že já do nebe vemu, že? Tady ještě nebylo dneska tohle. Hele! Ty mi zjáma, jo? Hlavně tam jsou samý smrti. Hlavně tam jsou samý smrti, jo? Jo, ani voká, spadla si mi do voka. Ondřeji, pojď k nám, pod Neláč Hills. Do prdele, vole. Ale Míra to rozjíždí, Míra, Jak to mám v tom, tohle celé. Pojď, Anet, tanči. Čuráka na grill nedám. Tady se to dám do pece. Pozor, ty vole. Počkej, Počkej,